Ah. Ty vole, už mi to funguje snad normálně. Ty jsi online, vole, co to je? Jsem nebyl? Ne, teď mi to napsal, že jsi online. No protože ty vole mě to napsal connection timeout. A pak se mi tady udělali úplně strašný píčoviny. Já jsem prostě nemohl střílet, nemohl jsem nic dělat. Hej, jsou u nás. Vy jste vole nemluvili, vy jste dělali jenom nějaký zvuk jako A když jsem si Máme? otevřel, když jsem si otevřel glider, vole, tak se otevřel mě jako uprostřed hlavy, nebo co? A prostě padl jsem jenom dolů, vole. A nevím, vole, všechno bylo úplně zpomalený, ale nikdo skoro tady nestřílel, nemluvil. Nemohl jsem, vole, přepnout nic. Měl jsem to takhle celou dobu, ale a na konci, vole, se mi to úplně nějak mrdlo, že jsem byl jako ze... Ty vole, já to No ty jsi nevím, byl docela jako... dlouho mrtvej, mně to přišlo divný, nebo vždycky, když se na tebe kouknul, jsi byl mrtvej. No to bylo divný, Jsem protože právě říkal, že furt mě se to na umíráš. konci úplně jak mrdlo, najednou jsem viděl jako kameru, ty vole, že koukala na mě a byl jsem prostě zase takhle jako ve vzduchu, víš, a měl jsem takhle asi minutu a jenom mi to potom napsalo široce ze was eliminated by rifle, nebo tak něco, ale furt jsem byl prostě takhle jako zaseknutý ve vzduchu. A ne, to nerespawnul mě to nic. To bylo úplně retardovaný, ale fakt, já to musím nahrát někam. Jo. To jo, to ulož, vole. A je u nás a má tam to dělo, vole. Vždyť jo. A já teď mi ale nejde stavět třeba. Jako furt to mám nějaký retardovaný. Tomu musíme podkopat to dělo. To se mi nelíbí. To by třeba teď střílím, vole, tady do týpka, on neumírá prostě. OK. Ej, Wow. Tyhle, jsem tady umřel asi tisíckrát, vole. To je masakr. Ale jo, oni mě drtíme víc. What? Děláš si prdel? Vy vidíte mě? Ne. No, tamhle někde stojíš, no. A já jsem byl ale ve vzduchu zaseknutej. What? Jsou ve vzduchu. Ty vole, ne, to je do píči. No já tě vidím tady normálně, u mě, vole.